Já vás zdravím, přátelé, vítám vás u dalšího videa a s mojí další myšlenkou, která teoreticky je docela těsná, docela strašidelná, ale samo o sobě je celkem i zajímavá. A to bych vám chtěl rád poukázat, říct o tom něco a poučit vás, že nic není takový, jak vypadá. Dnešním tématem je jedna taková zajímavá myšlenka a to je, co by se stalo, kdyby Nuka přežil. Jak sami víme, tak ve Lvím králi 2 je Nuka velice takovým mamánkem, jo, dalo by se říct. On bohužel nebyl vyvolený. On chtěl být něco jako Kovum. Chtěl pomstit Skara a osobně si myslím, že chtěl být takovým tím králem Outlandu, to znamená těch vyhnanců. Samo o sobě si já osobně myslím, že on sám byl docela drsný. Jo, on se zapojoval do těch situací, kdy chtěl se zbavit Kiary, kdy chtěl ukázat jeho mámě, Ziře, že on je ten vyvolený a on nechtěl se nějakým způsobem zdát toho, aby byl odtržený od ostatních lvů. A bohužel ta jeho dohra byla celkem tragická, když vlastně ten Simba schodil zadní nohou pár dřev a ty bohužel spadly na Nuku. A tím pádem bohužel i ta Zira ho, abych to řekl slušně, umlčela. Ale tady je jedna teorie, o které bych vám rád řekl. Co by se stalo, kdyby vlastně ten Nuka přežil? Nikde se nedává najevo, že byl spopelněn. A tomu celkem dává i dohru. To znamená, dokázal by vůbec přežít? Protože nikde se o něm už vlastně nemluví, že jo? Všichni truchlili nad ním a to je všechno. A v tomhle Disney je takový měkčí, jo? Tak, a teď ta fikce. Co by se stalo, kdyby opravdu přežil? Kdyby najednou ten Nuka se probudil z ničeho nic? A co by se stalo potom dál? Tak já si osobně myslím, že začal by kašlat. Rozkašlal by se a snažil by se dostat z toho dřeva. Jelikož on by byl hrozně zlámaný, tak já si osobně myslím, že by se dokázal prokulhat směrem úplně pryč. Takovou zajímavostí, co jsem tak nějak přemýšlel, by bylo to, že možná on by byl první, který pochopil, že celý Scarův kult je lež. To znamená, že je to v zásadě mnohem nečekanější, než by se pomstil, jo? Takže, protože on nikdy nebyl vyvolený, on nikdy nebyl respektovaný a vlastně Scar mu za tu dobu nic nedal. Jo, takže vlastně vlastně kvůli Scarovi úplně zničili vlastní životy. A upřímně, Nuka je dost podobný Scarovi, jo? Takže se dá říct, že Nuka celý život chtěl být novým Scarem, jo? Jenomže ale pak zjistil, že být Scarem je vlastně úplně na nic. Takže tím pádem vlastně by neutekl celý zlámaný jen kvůli moci, ale kvůli tomu, že už neví, kdo vlastně je. No jo, ale co když Nuka po Ziřině smrti nechtěl bojovat ani se sjednotit se Simbou? Co když prostě odešel? Protože poprvé v životě neměl komu dokazovat, že za něco stojí, takže tím pádem nehledal pomstu. Možná hledal někoho, kdo z Outlanderů taky přežil, protože celý život patřil někam, kam vlastně nikdy nechtěl patřit. No a realisticky, já si myslím, že lvy dokážou přežít šílená zranění, když nejsou okamžitě smrtelná, že jo? Takže v rámci logiky já si myslím, že tohle by teoreticky se ještě dalo přežít. No ale teda k mé fikci. Já si teda myslím, že i kdyby ten Nuka přežil, tak by se snažil odplazit. Snažil by se hledat nějakým způsobem nějakou odpověď ohledně Scarova moudra. A ono by se teoreticky stalo úplně to samé, co se stalo Kajonovi. Že on takzvaně vypustil Skara ze sopky jeho řevem. Jo, takže v zásadě takovým
ne moc příjemným způsobem. A tím pádem Nuka by se poradil se Scarem a spojil by se s hyenami. Takže jsou to vlastně celkem temná fakta o Nukovi, o kterém vlastně ani nevíme, jestli zemřel. Jestli náhodou se nesnaží provést nějakou léčku. Takže tím pádem Nuka s hyenami versus Lví říše. Já si osobně myslím, že Nuka by celou dobu probrečel u Scara, že nikdy nebyl tak dobrý jako Kovu nebo Zira a tak dále. Protože on se to nedověděl, že jo? On to možná chvilku zaslechl, ale pak už si to nepamatoval. Takže ta jeho mysl by pořád následovala vlastně k tomu útoku proti Lví říši. Tak co, myslíte si, že by se Nuka změnil? Napište mi prosím do komentářů a zjistíme spolu další fakta, když budete nadále mě odebírat. A já věřím, že další videa vás určitě budou bavit. Mějte se krásně, zdraví vás Lví král s Ríšou alias Lev Richard. Tak a kdo to ještě vydržel až sem, tak bych vám rád řekl ještě takovou jednu potitulkovou scénu, kterou jsem si připravil až na konec. Jde o smazanou scénu z Lvího krále 2, kde Nuka neřekne jenom, že chtěl, ale nakonec řekne, že well, I got your attention. To znamená, no, konečně jsem dostal tvoji pozornost, že... A to já si osobně myslím, že je to daleko smutnější, než to, co tam původně bylo. Že nakonec poděkoval mámě, že mu dala šanci a že konečně našel od ní nějakou pozornost. Což se osobně myslím, že tohle je opravdu krásný.